Hezký den, jsme rádi, že sledujete sportovní část Třineckého magazínu. Připravili jsme pro vás atletický speciál. Jeho podstatnou část vyplní Bára Sajdoková, která se v týdnu stala držitelkou ocenění Mladý sportovec roku 2019 v rámci Královny ocel a také si v letošním roce řekla o pozvánku mezi nejlepší světové výškařky. Bára Sajdoková je možná ve svých 18 letech na atletickém nebi mezi světovými hvězdami zatím jen hvězdičkou, ale záře kolem sportovní kariéry třinecké výškařky svítí stále jasněji. Sportu se drobná sympatická dívenka věnovala odmala, atletice ovšem propadla až později. Bezesporu je příkladem sportovce, který probudil nespochybnitelné rodinné geny v pozdějším věku. Ve spojení s hlavou na krku a velkou pílí nezadržitelně směřuje do světa velké atletiky. Není to úplně jak třeba hokej nebo krasobruslení nebo cokoliv, že ty děti fakt začínají od mladého věku. Od těch, nevím, 3, 4, 5, ale ta atletika to vlastně vůbec nezáleží. Někdo si třeba začíná až v 15 letech a chytne se úplně v pohodě, že vlastně tam to moc ten věk nehraje roli, jakože v kolik začne někdo. No, začala jsem takovou tu atletiku všeobecnou v 6. třídě, vlastně trénovat s mamkou, takže jsme nějak trénovali všechno, ale v té 7. a 8. už jsem začala i skákat a to jsem se pohybovala okolo 160 a vím, že jsem dala i oddílový rekord, ten mladší žákyně a i starší žákyně, takže to bylo takové, že jsem si s tím furt hrála. No a potom jsem šla vlastně na sportovní gymnázium do Ostravy, tam už jsem měla jakoby trenéra přímo jakože na zaměření na skok do výšky. A to už se tam potom jakože trošku přelomilo, no a začala jsem už jezdit na ty různé mistrovství Evropy a ty olympijské hry mládeže v Buenos Aires a tak, no, takže jsem se potom jakože pořád postupně nějak zlepšovala. Svěřenkyně českého reprezentanta a vynikajícího výškaře a sprintera Stanislava Sajdoka mladšího koketovala během krátké sportovní kariéry se sprinty přes překážky i s trojskokem. Výška ale byla top disciplína a nakonec zvítězila. To je 9. třídě, to už jsem se dostala jakože trošku víc výkonnostně a vlastně jsem tam vyhrála i mistrovství České republiky, jakože to moje kategorie tehdy. Takže už jako jsme se nějak domluvili, že už to jako začneme brát asi trošku vážně a já už jsem i chtěla jakoby to začít brát trochu vážně a vlastně už jsem neměla jakoby ani čas, ani sílu a energii dělat něco jiného, takže jsme se domluvili, že vlastně si najdu toho trenéra a vlastně to, už začneme všechno dělat na 100%. Především 100% přístup k tréninku a atletické disciplině stojí za výkony, které zařadili Báru mezi světové výškařky. Jdu si postupně a nechci nikam spěchat, ale spíš tím, že už to byla taková zlomová výška, kde už se dostanu aj trochu do světa a vkročím tím prvním krokem do těch dospělých závodů, tak si toho jakoby víc lidí všimlo. Ale nevím, nezměnili jsme nic takového, jakože wow, extra, jako, jo, to je tím. Spíš to je, že se fakt tomu věnuju a dávám tomu všechen svůj čas. Ve světovém poli výškařek Bára nepatří k nejvyšším. Naopak by se mohlo zdát, že její výška postavy musí být handicapem, jak ukazují, ale výkony nemusí. Zatím jsem menší výškařku asi nepotkala. Jakoby v historii atletiky určitě, to mi říkají, že vypadám jako jedna švédská atletka, taky měřila malinko a skákala 2 metry, takže se nevzdávám, ale furt rostu. Od vlastně v prváku mi paní doktorka změřila 169 a teď už mám 172, takže já postupně, ale pomalu rostu a ještě jsem si nechtěla, ještě se nechci zastavit. Takže nevím, jakoby ty vyšší holky mají vždycky pomalejší rozběh a tím, že jsou vyšší, tak možná tam mají nějakou, jakoby asi je to pro ně asi psychicky jenom jakoby jednodušší, protože ta výška, ta laťka není jakoby o 20 cm vyšší než ony. Já mám tu koordinaci celého těla asi jakoby jednodušší, protože ty vysoké holky taky ruce, nohy a jako asi to má obojí, je v něčem plus a v něčem minus. Aktuálně poslední rok Bářiny kariéry popostrčil třineckou výškařku mezi světovou elitu.
V letošním roce osobní rekord posadila na výšku 191 cm. Stala se mistryní České republiky, když se zraněním porazila i Michaelu Hrubou. No to je neuvěřitelné, Bára Sajdoková překonala všechny trable, všechny problémy, všechny bolesti a skočila 190 na poprvé a najednou převrací pořadí soutěže výškařek. Tím, že jsme měli jakoby po té republice odjet do toho Finska a potom do toho Monaka, tak vlastně jsme měli v plánu 3 skoky. Pokud jako vyjdou, že začnu na 180, potom třeba 185 a jestli se povede, tak z těch 190. No ale vlastně překvapil mě ten kotník, takže jsem si ho v rozcvičování vymkla. Natáhla jsem si tam jeden vaz pod kotníkem, takže vlastně jsem si myslela, že to je jenom křeč, ale nebyla to křeč, no ale nikdo mi nic neřekl v tu chvíli a nikdo nevěděl, co se děje, takže jsem skákala dál. Věděla jsem, že mám jakoby jenom na jeden skok v tom kotníku, že víc nedám, takže jsem čekala, až vlastně Míša se dostane na tu nejvyšší jakoby možnou výšku, co už jakoby já si myslím, že už je pro mě jakoby strop. Takže jak přišlo na 190, takže jsem věděla, že už jako asi půjdu. No a povedlo se to, vůbec nevím jak. O účast na diamantové lize ve svých 18 letech přišla jen díky zranění. Jsem se to dozvěděla při obědě vlastně s trenérem, takže jsem se rozbrečela. Možná tím, že jsem se jakoby tak emočně vyčerpala, tak mě to dostalo a vlastně potom přišel i ten kotník. V kariéře Bára Sajdoková nikam nespěchá a tak se na elitní závody podívá s největší pravděpodobností v příští sezóně. No já si pořád říkám, že 190 je nic, protože to skočilo 200 holek na světě každý rok, prostě to skočí strašně moc lidí, takže já to pořád neberu jako nějaký wow boom. A až skočím 2-5 třeba, tak jo, ale teďka je to pořád v nic a nechci se ani jakože dělat ze sebe něco, co nejsem. Hlava je 90% úspěchu všeho ve všem, takže se snažím si nějak nedávat jako hranice, ale ty cíly určitě ano. Jeden z nich je vysoko a možná proto postavou malá. Bára Sajdoková se stává velkou výškařkou, o které ještě hodně uslyšíme. Můj sen je se podívat samozřejmě na olympijské hry, což je sen každé atletky a atleta, takže tam bych se moc chtěla dostat, ale uvidíme, protože konkurence ve světě je neskutečná a holky těch, jakoby ten limit těch 196, jich skáče celkem dost, takže budu bojovat a budu se snažit, ale to je asi můj takový největší sen a cíl. No. U atletiky ještě zůstaneme. Třinecký oddíl uspořádal vrcholnou sportovní soutěž atletů žákovských kategorií. Nejkvalitnějšími atletickými závody prověřený městský stadion na Lesní v Třinci hostil u víkendu 19. a 20. září vrcholnou atletickou akci žákovských kategorií. Domácí oddíl pořádal mistrovství České republiky na dráze. Vynikajícími výkony nabitou sportovní dvojdenku podpořilo i skvělé počasí a tak se není čemu divit, že čísla mistrovství dělala dojem. V Třinci se představilo 556 atletů žákovských kategorií ze 128 sportovních oddílů. Organizátoři celkově ve dvou soutěžních dnech zaznamenali 807 startů v 37 atletických disciplinách. V neuvěřitelně silné konkurenci, kdy v pozdním letním horku padaly i dlouholeté a řádně vousaté žákovské rekordy, získali atleti domácího oddílu 4 medaile. V sobotu v samotném začátku mistrovského programu získal Alan Němčík bronzovou medaili v hodu kladivem výkonem 50 metrů a 45 cm. S kladivem se vůbec poprvé na mistrovství České republiky předvedl i Tomáš Bruk, který obsadil 6. místo. Na běžecké trati 800 metrů se v nedělním finále podařilo Vojtěchu Turkovi zaběhnout třetí nejlepší čas a vybojovat mistrovský bronz. Napínavý závod vyšponoval jeho výkon na hranici nového osobního rekordu 2:04:26. Také třinečtí sprinteři skvěle reprezentovali domácí oddíl, i když zatím bez medaile, jak Vojtěch Ščerba na 100 metrů přikážek, tak Filip Morcinek na 60 metrů běželi v osobních maximech. V nedělním programu se třineckému atletickému oddílu zlatilo. Na trati 300 metrů se představil Vít Holub. Strhujícím způsobem proletěl tratí jako vítěz a s časem 36:04 získal zlatou medaili. V samotném závěru nedělního atletického programu družstvo chlapců ve štafetě na 300 metrů ve složení Holub, Turek, Ščerba a Morcinek opět nedalo soupeřům žádnou šanci. Třinečtí borci ukázali ostatním záda a v čase 2:34:19 proběhli cílem jako zlatí hoši.
Třinecká atletika se na letošním mistrovství České republiky žáků a žákyni na dráze rozhodně nestratila a navíc organizačně domácí oddíl opět potvrdil, že v Třinci atletice rozumí. V tomto okamžiku a na tomto místě jsme na konci sportovní části zpravodajství. Na viděnou.